Já jsem věděla, že je ve mně zvláštní dítě, které by se mělo narodit do tohohle světa. Davide, jednou mě opustíš, viď? Proč bych tě opustil? Protože se oženíš a zapomeneš na mě. Neboj se, dráčku. Vždycky tě budu chránit. Neřekneš něco? Myslíš si, že jsme blázni? Chránit? Před čím? Celý život posloucháme, jak musíš pořád jenom chránit! Ty moje představy ze závodu mýho žení. Nemůžu v tomhle domě žít! Davide! Bude to tak, jak jsme si slíbili. Ty můj chlapečku milovaný.